Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer. Ať už nás posloucháte v kteroukoliv část dne, věříme, že to pro vás bude příjemných zhruba 60 minut vašeho času. Hlavním partnerem podcastu je společnost TCL, přední výrobce spotřební elektroniky a zároveň premium partner české fotbalové reprezentace. Společně vám budeme přinášet aktuální témata, zprostředkovávat rozhovory se zajímavými hosty a nahlížet do zákulisí v repre. Moje jméno je Michal Marek a specializuji se na sportovní marketing a PR. Společně se mnou je tu bývalý fotbalový reprezentant, opora zadních řad Hamburku, Fiorentiny nebo Atletika Madrid, milovník kvalitního vína a golfových greenů a v neposlední řadě ambasador společnosti TCL Tomáš Ujfaluši. Ujfy, vítej v Repre podcastu. Ahoj, čau. Na úvod musím říct, že ačkoliv uplynulo už 11 let od konce tvý fotbalové kariéry, tak vypadá to, že jsi pořád ve formě. Navíc nemáme vlastně ještě ani měsíc od Vánoc, takže jak se udržuješ? Tak suchý leden. Ne, tak snažím se nějak sportovat určitě. Fotbal už nehrají, to je jediný sport, který jsem hrál celý život a už opravdu snad výjimečně někdy si zakopu společně s Real to Praha nebo nějaké benefiční zápasy, ale opravdu málo, protože potom cítím ty kolínka, dostávám se z toho 3-4 dny a dali jsme se společně s spoustou bývalých fotbalistů na hokej, protože to je sport opravdu, kde se zlepšujeme, takže tam to zlepšení je v podstatě vidět, pořád nějakým způsobem ještě hraju golfíček a boxuju, abych trošku tu kondici dohnal. No. To víno tam teda nehraje roli? Víno, tak tady jako přece jenom my jsme spíš na to pivo u nás, přece jenom ta Plzeň je výborná, takže víno, když si dávám, tak většinou, když jsem třeba někde v zahraničí, nejlepší asi Itálie, Španělsko. Takže, ale víno mám taky rád. Ty si to trošku už nakousnul v té odpovědi, nicméně spousta bývalých sportovců má problém po konci kariéry si najít ten režim, ten řád, tak jak si to měl ty a jak vlastně vypadá vůbec svůj den? Tak v podstatě hned, jak jsem ukončil kariéru, tak jsem budem tomu říkal, odpočíval. Odpočíval a užíval jsem trošku života. Jezdíval jsem na ty zápasy některé do těch měst, kde jsem vlastně působil. Tak, ale že bych nějak extrémně něco dělal, to se říct nedá. Spíš jsem se, tak snažil jsem se udržovat, ale to jsem ještě hrál fotbal, takže jsem hrál trochu chviličku v Průhonicích, pak jsem hrál u nás. Ale v podstatě do toho pracovního procesu jsem se zapojil až před rokem. Před rokem, když jsem začal vlastně spolupracovat s agenturou, která mě zastupovala, IFMN, takže tam jsem společně s Danem Smajkalem jsme se dohodli. Ta dohoda už byla trošičku dřív, že jednou do toho vstoupím taky a zřejmě jsem potřeboval trošku víc času. Teďka je to rok, co spolu děláme a jsem nadšenej, baví mě to a jsem zpátky vlastně v tom fotbalovém světě. Mm-hmm. Ve výčtu těch neskutečných týmů a měst, který jsem na začátku jmenoval, tak je právě Hamburg, kde česká fotbalová reprezentace sehraje dvě utkání ve skupině na mistrovství Evropy. Jak ty na to angažmá vzpomínáš? První velký angažmá, takže já když jsem odcházel z Olomouce v roce 2000 v prosinci, tak jsem ve čtvrtek odehrál ještě poslední zápas proti Českým Budějovicím. Už tam byl osobně trenér Pagelsdorf, který si mě vyhlídl jako náhradu za Niko Kovače, protože tehdy jsem ještě alternoval na pozici šestky a společně se stoperem. Niko Kovač hrál tehdy šestku, poté odešel do Bayernu Mnichov, takže přijel si pro mě, podíval se na zápas s Budějovicema, který jsem hrál, řekl bych, dost špatně, ale zřejmě mě měl načtený ho už trošku dříve. A dá se říct, že v sobotu jsem asi odjížděl, už jsem viděl, ne, v pondělí jsem odjížděl, v úterý jsem viděl zápas Champions League proti AS Řím a další sobotu už jsem nastoupil první zápas proti Cottbusu. Takže velký skok, nádherný stadion, kolem 55 tisíc lidí tuším, takže spoustu ten rok vlastně Hamburgu hrával Champions League, takže úžasný prostředí, fanoušci skvělí, ale začala dřina, no, protože
Určitě Hamburg, nebo myslím si, že asi pořád to funguje stejně, že je tam velká konkurence, takže opravdu na trénincích se nikdo nešetří, kolikrát do sebe ti kluci zajíždějí, takže tohle to bylo něco nového, protože přece jenom u nás to takhle nefungovalo. Nevím, jestli teď už to je tady v tomhletom směru tvrdší i při trénincích, ale myslím si, že to je pořád stejný, že spíš ti trenéři mají strach o to, aby ti hráči se na tréninku nezranili a aby byli 100% připravení, ale v tom Německu to bylo podstatně tvrdší tady tohle. Mě překvapilo, když jsme se minule viděli, že umíš plynule německy. Uměl jsi už, když jsi do Hamburku šel, nebo je to všechno, co ses musel naučit, aby právě tam zapadnul a aby si tam mohl dovolit vlastně působit i v roli kapitána potom ke konci? Ne, neuměl jsem. Určitě studoval jsem na střední škole němčinu, ale s tím studiem němčiny to nebylo zase nějaké takové žhavé, nebylo toho moc a de facto jsem se musel začít učit téměř od znova, ale bylo to intenzivní, bylo to po trénincích, chodil jsem do školy, rok jsem chodil do školy, vždycky 2 nebo 3 hodiny a chtěl jsem to já sám, protože přece jenom bez té komunikace v té kabině se člověk cítí odstrčený, a takže jsem i chodíval ven s klukama, byli v tom ideální, že se snažili se mnou mluvit pomalu, abych trošičku rozuměl. Měl jsem tam ještě Máru Hainze tehda, který už tam byl tuším půl roku dřív než já, takže čas jsem trávil s Márou. A nebylo to jednoduché, ale určitě to je, myslím si, jedna z nejdůležitějších věcí, naučit se pokud možno se nejdříve ten jazyk. S Hamburkem se pojí i tvoje další vzpomínka, a to na mistrovství světa v roce 2006. Předpokládám, že ta už tolik pozitivní není. No, ta už není pozitivní. No. Tam takhle. V Hamburku jsem nehrál proti Italům, což mě samozřejmě mrzelo, protože v té době jsem působil v italské Fiorentíně, kde zhodou okolností byl Lucatini, Tony, který byl můj spoluhráč, ale on také nenastoupil. Ale to byl až ten poslední zápas, ano, vlastně, takže zápas. My se bavíme teď, nebo já mířím na ten zápas proti Ghaně. Bylo mi jasné, k čemu míříš. Proti Ghaně to nevyšlo, no, bohužel jsem byl ten strůjce toho neúspěchu já, protože jsem byl i u prvního gólu, který jsem podskočil, oni z toho dali gól a druhý to byla penalta, která bohužel byla. Holt měl rychlejší nohy než já, myslel jsem si, že to budu mít, ale už to nešlo zastavit, takže jsem dostal červenou kartu, oslabil jsem tým a prohráli jsme ten zápas a myslím si, že i díky Petrovi to mohlo, kdyby tam nebyl Petr, tak to skončilo asi podstatně větším rozdílem, takže bylo to nevyvedené, no ale k tomu, k té fotbalové kariéře patří i takové momenty, já jsem si ho vybral v ne velice příjemnou dobu, ale bohužel nikdy jsem neměl nějakou zpětnou vazbu špatnou třeba od spoluhráčů ani od trenéra Bricknera, takže bohužel, no, fotbal přináší takové momenty. A když se vrátíme ještě k té penaltě, když by se to posuzovalo podle toho letošního trendu nebo podle toho současného trendu, byla to za tebe červená karta? No, tak jako podle současného trendu by to možná skončilo žlutou, ale hráčel sám na golmana, to znamená, myslím si, že to byla taková opravdu záchranná brzda, takže za mě je zasloužená jako červená to byla. Doteď je to vlastně jediná účast českého týmu na mistrovství světa. S odstupem času je to pro tebe něco, na co rád vzpomínáš, že jsi hrdý na to, že jsi na takový akci mohl zahrát, nebo tam furt převládá ten pocit toho zklamání, že se vlastně nepodařilo uspět, protože tehdy jsme byli třetí tým na světě a očekávalo se, že dojdeme poměrně daleko? No tak ta očekávání byla velká. Myslím si, že jsme to splnili prvním zápasem, kde jsme z Hladce vyhráli a nespomínám na to jako nepovedlo se to, ale jak jsem už zmiňoval předtím, to k fotbalu patří, jako já si myslím, že všichni jsme byli rádi, že jsme se toho zúčastnili. Ten třetí zápas bohužel byl těžký proti italské reprezentaci, která následně vlastně ten šampionát vyhrála, takže určitě to ovlivnilo i červená karta Honzy Poláka. Prostě byly to dva opravdu smolné zápasy, individuální chyby, oslabení týmu a na takovém šampionátu se opravdu každá chyba jednotlivce trestá, byť na hřišti, a my jsme v podstatě oslabili ten tým a je těžké bojovat. My jsme neměli do té doby zkušenost s africkým fotbalem a tam opravdu jsme si na to šáhli a zjistili jsme, že jsou vynikající hráči, kteří působili v zahraničí, v anglické lize,
rychlostně vybavení, takže to byl náš v podstatě první střet s africkým fotbalem a bohužel pro nás nemoc optimistický. Když se posuneme o 3 roky dopředu, do roku 2009, kdy si končil svou reprezentační kariéru, tak se jí následně chopil dočasně Ivan Hašek, náš dnešní host. Ty si ho nezažil v rámci reprezentace, ale znáte se, protože spolu chodíte na hokej, takže se nabízí otázka, kdo je lepší? Hokej, no tak hráváme spolu, že samozřejmě Ivan Hašek je takový mrštný křidilko, dává spoustu gólů, velice se rozumí s Horstem Sieglem, řekl bych, protože já alternuji, někdy hrají za fotbalisty, někdy hrají za druhý tým, takže mám oba dva dresy a vždycky spíš jako doplňuju. Teďka poslední dobou většinou hrávám za fotbalisty, takže myslím si, že Ivan je velice dobrý hokejista. A ty i v hokeji pořád říznej obránce? Máme obránce vynikající, ať je to Čoro, ať je to Poborák, Jirka Novotný, který hrají fantasticky všichni tři, takže ti se spíš jako soustředí na tu, nebo zakládají útoky z obrané fáze a my jsme spíš ti, kteří jako už něco vytvářejí v útočné třetině. V čem si myslíš, že se může reprezentace změnit pod vedením Ivana Haška? No tak to se všechno uvidí. Já si myslím, že Ivan bude velice dobrý ve stmelení partii, protože tak, jak ho znám, nemůžu posuzovat trenéřinu, protože jsem ho nezažil jako trenérský, ale prošel spoustu klubů a myslím si, že dá tomu týmu takovou pohodu, že bude s nima hodně mluvit a je velice přátelský, společenský, určitě dokáže být na hřišti jako trenér i tvrdší, to si myslím, že ano. Takže doufejme, že kluci budou opravdu zdraví. Patrik Šik se uzdravil, začíná hrávat, teď stabilně díky zranění jeho spoluhráče. Uvidíme, jak do toho naskočí ještě Hložek, který bohužel v tak silném týmu nedostává až tolik šancí, takže jestli tam bude varianta nějakého hostování, ale co jsem tak měl informace, tak to vypadá, že asi ne, ale aby kluci byli zdraví, aby byli dobře nachystaní a ten timing byl opravdu na to mistrovství a myslím si, že i ten trenér tomu dá nový impuls, nový náboj a že musíme prostě mít za cíl určitě postup ze skupiny. V souvislosti se jmenováním hlavního trenéra se řešila pozice generálního manažera. Ty jsi v minulosti podobnou pozici vykonával u U20, tak dokážeš si sebe představit v téhleté pozici? Já si myslím, že ten můj post jako u té repre 20 to nebyl žádný generální manažer. Jo? To byl nějaký patron, což vlastně každá věková kategorie, tuším, že od U15 vždycky má jednoho patrona. Většinou jsou to bývalí hráči národního týmu, ať je to, myslím, že Karel Poborský, ať to je Honza Polák, já jsem to byl chvilku, to byl i Honza Koller, tuším, U21. Takže to byl takový ten patron, aby někdo, kdo si prošel národním týmem, hrál třeba v zahraničních soutěžích, aby mohl i malinko třeba komunikovat s těma mladýma hráčima, říkali jim na to svý názory. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl pod Jirkou Žilákem, který mi dával i prostor mluvit třeba při tréninku nebo i třeba při přípravě, když jsem k tomu měl něco. Hodně jsme se bavili o obrané fázi, byl tam Radim Kučera, se kterým jsem rával, takže ta parta byla vynikající, ale nebyl to jako něco v úvozovkách jako generální manažer, jako 20, tam to si myslím, že to je úplně zbytečné. Myslím si, že teďka opravdu jsem se zhlídl v tom, co dělám, takže jezdím po těch našich hráčích, které máme, snažím se vidět spoustu fotbalů, proto jsem i nachlazený, protože zimní příprava začala a přece jenom teďka byly docela stupně pod nulou a chodím na ty fotbaly, snažím se to nakoukávat, snažím se dívat se na mladý hráče, v čem mě to baví, komunikovat s nima, komunikovat i s rodičema, takže si myslím, že momentálně tahle ta funkce mě naprosto naplňuje. Historicky prvním hostem podcastu je nový trenér české fotbalové reprezentace Ivan Hašek. Pane trenére, vítejte v Repre. Dobrý den, to je pro mě čest, že jsem tady první. Děkuju. Už jste si stihnul zvyknout na to, že vás lidé po delší době opět volají pane trenére?
No tak ono musím říct, že mě volali, když jsem netrénoval zrovna, takže to by ne, to, v tomhle tom problém není a to mi tak této poslední, co by mi vadilo. Takže slyšíte na to? Jo, samozřejmě. My nahráváme v pondělí 22. ledna, to znamená nějaké necelé 3 týdny od vašeho oficiálního jmenování do funkce trenéra a mužstva. Jaké dny a týdny to zatím byly? No to je fofr, když mi řeknete 3 týdny, tak já si to ani nevedu. Já si jako říkám, že to trošičku běží rychle všechno, ale je to, jako, je to v pracovním módu. No. Jedeme, snažíme se všechno, co je potřeba stihnout, aby jsme stihli a je toho dost. A musím říct, že a díky tomu, že mám kolem své lidi, který, s kterými se mi dobře spolupracuje a který jsou zapálený pro to, tak se mi dělá dobře, mám na to obrovskou chuť a jsem velmi spokojený s tím, v jakým kolektivu jsem se našel teď. Naším dalším hostem bude kapitán mužstva Tomáš Souček. My víme, že jedna z cest vedla právě za ním, tak jaký to na vás udělalo dojem? Tam měli kliku, že Tomáš Souček byl tady v Česku, takže spíš on jel sem, takže jsme se potkali tady kousek od jeho bydliště a když ho poznáte, já ho neznal osobně, samozřejmě tak jsem rád, že jsme se poznali osobně a to, co vidíte v televizi, jakou máte představu o něm, tak se promítne i pak v tom osobním setkání, že vidíte, že ten kluk je prostě top profi, který dýchá pro fotbal a je to týmový hráč, takže je pro mě radost prostě s takovýma klukama spolupracovat. Já jsem se chtěl zeptat, jak když jsi mluvil o tom týmu, že máš ten dobrý tým, tak když v podstatě jsi byl zvolený, jestli už si to měl jako v hlavě plus minus ten tým, se kterým bys chtěl pracovat. Jaroslava Veselého znáš, to je jasný, s tím si vlastně pracoval, ale s Jardou Kestlíkem se znal osobně už taky dřív? Tak Jardu Kestlíka jsem neznal, ale samozřejmě jsem chtěl ty nejlepší, co jsou k dispozici a já už jsem přemýšlel a měl jsem nějaké nabídky ze zahraničí a v tu chvíli ty asistenti, s kterými já jsem dřív spolupracoval, tak měli nějaký job, takže jsem přemýšlel, koho už bych si vzal do zahraničí, takže jsem se na Jardu Kestla vyptával už jako předtím, než abych se ptal na nároďák, jo. Takže jsem o něm uvažoval a sbíral jsem o něm informace, sledoval jsem ho a způsob jeho práce a vystupování, to mi naprosto vyhovuje, takže jsem rád, že s ním můžu spolupracovat, jsem rád, že mám Slavě pustila a je to kluk, který se pro tuto práci hodí a musím říct, že to je opravdu špičkový, na tak je mladý, tak je až neuvěřitelný, kolik má zkušenost. Takže vlastně ty role už nějakým způsobem jako máte rozdělený, jako třeba když Jarda řeknu, ve Slávii pracoval hodně jako standardní situace, tak něco podobného, nebo bude se to nějakým způsobem? Máme to rozdělené nějakým způsobem zatím nahrubo, protože se scházíme zatím spíš ještě s tím oddělením, který máme videoanalytickým, takže tam se scházíme všichni pohromadě, kde je i Jarda Veselý a tam si samozřejmě teď koučujeme pomalinku role, který budeme mít i při zápasech. Na to ještě dost času na ty detailní věci, ale samozřejmě víme, do jakým způsobem už bude pracovat. Takže tohle si myslím, že máme nějakým způsobem rozdělení. Takže v podstatě z toho původního realizáku tam zůstal jenom trenér Gomanů, který ho předpokládám, že asi dobře znáš, takže tam si asi nechtěl někoho, koho znáš ty, se kterým si třeba pracoval. Tak ještě nemáme. Celkově bude schválený celý realizák na příštím výkonném výboru, kde ještě přijde asistent další brankaře, trenéra brankařů, takže jsme rádi, že tam zůstal někdo, kdo s těma hráčema pracoval, protože si myslím, že udělali velmi dobrý kus práce za tu dobu, co tam byli, takže my jsme nikoho nevyháněli z toho realizáku, který tam byl, my jsme samozřejmě se bavili se všema, který tam byli, kdo má zájem pokračovat a kdo ne, takže jsme rádi, že můžeme s čertem počítat a hlavně víme o tom, že jaký kvality má, jakou práci odvádí a hlavně zná ty brankaře, který tam jsou a pracuje s nimi, takže to je pro nás důležitý. Takže to v podstatě může být i výhoda trošičku. Je to určitě výhoda pro nás. Já předpokládám, že v sídle asociace máte svoji kancelář, ale mě zajímá, jestli jste vůbec kancelářský typ, případně jestli má trenér nároďáku nárok na home office? Nejsem kancelářský typ, to se přiznám, ale teď je to povinnost, teď je to prostě nutnost, takže se musím objevovat tam prakticky každý den a teď je potřeba prostě, není času na zbyt, takže teď je potřeba být v kanceláři, až bude čas na to, abych někdy pracoval z domova, tak určitě taky rád, ale teď ten čas na to není, takže teď je potřeba být denně v kanceláři a připravovat se na ty přáteláky před eurem a na euro a na všechny ty věci kolem. Na první oficiální tiskovce jste zmínil poděkování vašemu předchůdci Jaroslavu Šilhavému za odvedenou práci. Byli jste spolu i v osobním kontaktu?
Já jsem se s Jardou vídal, když samozřejmě jezdil po zápasech, tak jsme se kolikrát potkali na nějakém zápase tady v Česku a teď ještě po tom, co jsem jmenovaný, tak jsme se nepotkali, ale rádi bychom se potkali, on se vrací dneska, myslím, že dneska se vrací z dovolený, takže já bych byl rád, kdybychom se potkali i s jeho asistentama a bychom si sedli a některé věci si řekli, jak byly v minulosti. Už teď vím, že mám na zádech terč, ale jsem připravený. Možná to je trochu masochismus, ale chybilo mi to. To jsou vaše další slova z tiskovky. Je to mířené na to, že vnímáte, že pro tu širší fotbalovou veřejnost jste třeba nebyl kandidát číslo jedna? A ne, tak já jsem si každý trenér nároďáku v Česku má ten terč na sobě, prostě na jednou bink a je to všichni, máme tady 10 milionů trenérů, já jsem ten, který je ten jakoby největší teď v tuhle tu chvíli, takže to je tak a s tím je potřeba počítat a s tím, že tu sestavu vlastně tady každý ví dopředu, ale můžu rozhodovat já, takže asi se málo komu trefím do noty, ale jsme se trefit tak, aby jsme byli úspěšní. Na druhou stranu, když to trošku odlehčíme, koho víc si přát na lavičku národního týmu než trenéra, který s ní vlastně zatím neprohrál, protože vaše prozatímní bilance jsou 3 výhry a 2 remízy z roku 2009. No, ty 2 remízy mě mrzají, tam jsme měli vyhrát, takže to mě trošičku mrzí, ale prostě zatím takhle bilance, kdyby to pokračovalo, tak bych se nezlobil. Na to právě chci navázat, protože první soupeři, kteří vám tu statistiku můžou překazit, jsou v březnu Norsko a Arménie. Proč padla volba právě na ně? Tak ty soupeři už byly daný, když jsem přišel a já s tím samozřejmě souhlasím, protože to jsou týmy, které kvalitu mají, to nejsou týmy, které by neměly, když se podíváte na výsledky Norska i Arménie, která sice nevyhrála v posledních zápasech, ale všechny zápasy hrála vyrovnaný, jak s Chorvatama, tak i myslím s Turkama. Takže to soupeř, který nás prověří a já jsem za tyhle ty soupeře rád, že hlavně se není jednoduchý dohodnout teď v tuhle tu chvíli i ty další přáteláky před Eurem a já jsem rád, že to máme zorganizovaný, že víme, s kým proti komu jdeme, připravujeme se na ty soupeře tak, aby jsme už je měli zkouknutý a měli jsme zanalizovaný teď už v co nejbližší době. Že vás nemrzí, že třeba aspoň jeden z těch týmů by byl ten, který se kvalifikoval na Euro, protože vlastně ani Norsko, ani Arménie tam nebudou hrát v létě. No tak to už teďko nezměníme, takže to o tom nepřemýšlím. Co nejde změnit, tak to nad tím nepřemýšlím. No tak ono, ty důležitý zápasy se hodně hrají vlastně v Praze, že? A ty by ses nebráníš tomu třeba i nějaké třeba dobré zápasy odehrát, řeknu třeba v Olomouci, kde jsem fotbalový vyrůstal já, nebo třeba v Ostravě, protože tam jsou taky silní fanoušci? Určitě ne, já si myslím, že je potřeba jet za fanouškama, i když ta dostupnost je trošičku nám zabere čas, to cestování, ale nemyslím si, že by to byl nějaký problém a že v budoucnosti se určitě budou hrát zápasy na stadionech, kde přijdeme a bude vytvořena atmosféra pro národní tým. No a v podstatě před začátkem Eura nás čekají 4 přípravné zápasy. Myslíš si, že to bude dostačující jako na to, aby si navnímal ty, nebo navnímaný hráči už máš, ty jasný znáš, že vlastně všechny, ale jestli změnit nějaký styl toho fotbalu, co by si chtěl hrát ty, že to bude dostačující? Tak já když to počítám, tak i těch tréninků moc nebude. 4 zápasy víc ani nejde odehrát. Jo. Tam jsou nějaké regule v tom, kolik jde zápasů odehrát a když se člověk podívá na to, kolik je času na trénink, tak těch tréninků je taky do 10. Jo. Takže nebude za tolik času, ale na druhou stranu jsou už teď jiné možnosti, jak těm hráčům vysvětlit, co po nich chceme. Takže já si myslím, že jsme na tom všichni podobně, všichni národní týmy, že těch tréninků moc není a ty zápasy pak probíhají tak, jak probíhají. Já jsem zvyklý už z Libanonu, kde jsem působil, kde prakticky to šlo, ty hráči přicestovali z celého světa, takže tam to bylo o to horší, že měli jetlagy a tak dále, takže se prakticky trénovalo jeden trénink před zápasem. Takže času na trénink moc není, ale co není potřeba na tréninku, nebo co se nedá udělat na tréninku, tak se dá se udělat jiným způsobem. Já na to navážu, protože z různých zdrojů šly informace, že je pro ně nečitelný váš trenérský rukopis, tak mě zajímá, jaká by měla mít reprezentace po té herní stránce pod Ivanem Haškem. To je pro mě ideální, že jsem nečitelný, že to nikdo neví. To je dobře. Takže se budeme snažit tak hrát tak, aby jsme potěšili fanoušky a aby jsme vyhrávali, protože když nebudeme vyhrávat, tak tam dlouho nebude, to je jasný. Takže vy nemáte nějakou třeba oblíbenou formaci, kterou... Mám ji. A prozradíte nám ji? Ne. To poznáme na hřišti. Ne, jak já říkám takhle, záleží na těch hráčích, který budou zdraví v poslední chvíli. Nemůžete některýma hráčema, který byste chtěli, aby byli zdraví, aby v tom systému hráli, tak některý systém s nimi ani moc nejde hrát. Vyhovuje jim jiné. My se budeme snažit
těm hráčům, který budou k dispozici, ty nejlepší uši, takový prostě kabát nebo oblek, který by jim seděl. Takže v tomhle tom dá se to tam především v té útočné fázi, v té ofenzivní fázi prostě jinak nakonfigurovat, ale záleží na těch hráčích, kteří budou k dispozici v ten daný moment a v ten daný zápas. Myslíš, že třeba vidíš tam nějaký hráče z 21, třeba talentovaný, šikovný, který by mohli dostat, je to těžké samozřejmě, protože přece jenom ten šampionát je za dveřma, ale vidíš tam potenciálně třeba do budoucna jako opravdu šikovný hráče, který by v budoucnu zasáhli do ráčka? Tak mám štěstí to, že jsme s Honzou Sukopárkem každý den ve styku, takže se vydáme a 21 je samozřejmě jako jeden z týmů, který musíme sledovat a který rádi sledujeme, a kde jsou hráči, který mají šanci prakticky všichni. Třeba ještě někdo vylítne teď na jaře nějaká kometa, což bych byl hrozně rád, ale v současné době samozřejmě Vítík, Jurásek a Kabongo, to jsou tři hráči, kteří mají nejblíž v tuhle chvíli Ačku. Ale já bych si přál, aby tam byli i další a budeme je sledovat jak v zápasech národního týmu do 21 let, tak i v zápasech ve svých mustech. To jsem se právě chtěl zeptat, protože hráčský kádr na webu Fajčru má na soupisce aktuálně 44 men. Jestli je vůbec prostor zkoušet nějaký nový tváře? Co řeknu takhle, máte 44 chytám a jich máme asi 68 v tom širším hledáčku, který sledujeme a který se každý víkend snažíme nějakým způsobem zmapovat, aby jsme viděli a měli přehled o tom, kde hrajou, jak hrajou, kolik odehráli a je vidět aspoň na videu, když ne přímo. Je to náročný v tomhle tom, ale moc času na to zkoušení není, protože můžete nominovat jenom 20 hráčů. A jako brát tam hráče, kterých nevíme, nebo tak, myslím si, že teď moc času na to není. Možná do budoucna v průběhu kvalifikace nám se zjistí světa v přátelákách, nebo tam je pak zase Liga národů, takže není moc času na to zkoušet. Takže je potřeba už se připravovat na Euro a v tu chvíli připravovat ty hráče, který mají nejblíž k Euro. V podstatě ty hráči třeba, dejme tomu, kteří působí v nižších soutěžích, nebo třeba Frýdek v Lucernu nebo Hladký v Championship, Golman, tak ty máte taky jako navnímaný trošičku, nebo ty videa? Golman ještě teda nemáme úplně udělaný, tam ještě jsme s nima ani nemluvili, to necháváme na trenérovi Golmanu, ale na ty hráče samozřejmě z toho širšího kádru, který působí v ligách, který nejsou top 5, tak sledujeme, snažíme se s nima mluvit a každý zápas jsou pod drobnohledem. Prakticky víme o nich, kolik hrajou, co odehráli, kdy hráli, jak hráli a snažíme se být i v osobním kontaktu. Většinou jsme mluvili, ještě s některými budeme mluvit. Čistě teoreticky, kdyby byl UEFA fanoušek Slávie a vnímal by vaší spartianskou minulost, je to něco, od čeho se dokážete odprostit při nominaci? No tak já si myslím, že jo, navíc to máme vyvážený tím Jardou Kestlem, že jsme tam takhle jako Sparta Slávie, takže to je, já myslím, že v pohodě, ještě tam je Klokán, Bohemák, Jarda Veselý, takže nemyslím si, že v té nominaci budeme se snažit vybírat ty nejlepší a nebudeme koukat na to, kdo v jakém klubu hraje, budeme se snažit dát dohromady ty kluky, který nám budou vyhovovat nejvíc pro ten systém, který budeme chtít hrát a kdo bude mít hlavně, kdo bude zdravý a kdo bude mít největší formu. Když se podíváme na ty poslední nominace, tak některá jména byla v minulosti pro veřejnost opakovaně terčem kritiky. Ty důvody byly různý, přesto nedá se tomu všemu předejít třeba lepší komunikací směrem k veřejnosti? Já si myslím, že se nikdy nezavděčíme všem. Že to prostě tak bude vždycky. Jo. Že prostě je těch 20 míst a my prostě nějaký způsob hry chceme hrát a na to budeme vybírat hráče s tím, že je 20 hráčů, tak aby byly ty posty skoro dublovaný. Ale nikdy se nezavděčíme všem. A už když teď vidím, kolik je jména, kolik je možností, jaká je ta možnost těch 20 hráčů plus 3 golmany, tak prostě se nedá zavděčit všem. A dá se to vyřešit tím, že vyhráváte a pak vám nikdo nic nemůže říct, jo, o ty nominaci. Ale to se nikdy žádný trenér netrefil všem lidem prostě podle toho, jak si přeju. To nejde. Těžké, no. To nejde. Takže jezdíváte, máte to nějak rozdělený třeba s asistentama, teďka to je těžší, protože přece jenom Jarda Veselý, ten je pořád s Bohemkou, Kestlík, takže využíváte i nějakých serverů a prostě všeho možného data třeba, abyste nasledovali a tak dále. Máme nejmodernější technologie, které jsou k dispozici, takže všechny hráče sledujeme, takže po zápase víme, sledujeme na videu, jak hráli ty zápasy a co se týče toho sledování osobního, tak samozřejmě jezdíme, budeme jezdit, děláme si schedule, aby jsme všechny hráče viděli i osobně, aby jsme se pozdravili. Samozřejmě teď jsme byli třeba v Lipsku,
na zápase, kdy hráli s Leverkusenem, ale tam se ani s těma hráčama nemůžeme potkat, protože samozřejmě, když hrajou venku, tak je to daleko těžší, takže ani se nedostaneme se do té zóny, kde bychom se s těma hráčama potkali, věděli to, že tam jsme kluci, podívali jsme se na zápas a museli jsme odjet a jsme spíš v kontaktu takhle telefonicky, ale samozřejmě většinu hráčů chceme obět, aby jsme viděli. Jo, jasný, protože vlastně za nás jsme hodně byli jako zahraničí, ten tým, když jsme hráli, takže za nás to tak vlastně nefungovalo, že ti trenéři nejezdili za náma, ale ty to chceš mít takhle, že ty hráči, kteří jsou v zahraničí působí, tak si to prostě objedeš s nima. Já jako samozřejmě už máme teďko schedule, jak jdeme do zahraničí nějakým způsobem a ty detaily ještě upravujeme. Podle těch zápasů nikde se ještě nehraje, někteří hráči nehrajou, kde ještě pauza, ale chtěli bychom je obět osobně a vidět jich co nejvíc. Máme k tomu tým, nejenom toho užšího reprezentačního týmu, a rádi bychom využili ještě dalších lidí, kteří s náma spolupracují, aby je navštívili osobně. No a v podstatě jako na Českou ligu chodíš pořád, že? To je jedno, jestli Česká to je Sparta Slávie, teďka chodím, ty hráče, který chceš vidět. Teda, tak... Musím říct, nejvíc na Spartu jsem chodil. Ale samozřejmě, když se člověk sedne k televizi, tak to má všechno a vidí to všechno live a vidí všechny ty zápasy. Kolikrát je to lepší, že? Takže kolikrát jako si sednu doma ty soboty, neděle a vidím tolik zápasů, že bych to neobjel nikdy. Jo. Takže a je potřeba sledovat Baník, Olomouc, všechny tyhle ty týmy, kde jsou potenciální hráči, který mají šanci se dostat. A pořád věřím tomu, že teď je každý zápas pro všechny kluky, který tady hrajou v Česku i zahraničí, který mají možnost se dostat na nějaké to nominace na Euro. A já věřím tomu, že se ještě o to některý poperou, který třeba vylítnou teď na jaře a určitě, když někdo vylítne, tak tu šanci dostane. Když se ještě vrátíme k tématu komunikace, v dnešní době už je poměrně běžné, že vrcholní představitelé různých klubů mají své vlastní profily na sociálních sítích. Já jsem se koukal, že vy máte jak svůj oficiální Instagram, tak Twitter, ale nejste tam moc aktivní. Přemýšlíte nad tím, že byste třeba tyhle kanály teďka využíval víc? Já jsem takový sociální mrtvý brouk, já moc to nepoužívám a ani prostě do budoucna s tím nechci moc pracovat, není to můj šálek kávy, takže spíš nevím, ale myslím, že jsou ještě nějaký falešní profily moje, takže... To znám, těch mám taky docela dobře. Takže já se do tohleto se moc nepouštím a ani to moc nesleduju, abych řekl. Takže ty profily zůstanou v takový, dejme tomu, pasivní aktivitě, jako jsou teďka? No, ve velmi pasivní aktivitě. My jsme na začátku vlastně našeho podcastu zmiňovali, že vy s Ujfim se znáte z hokeje. Já jsem se optal, kdo je lepší, tak by mě ještě zajímalo, jak to vidíte vy z vašeho pohledu. Moc horších hráčů, než jsem já není, takže je každý lepší. Podceňuji. Je určitě lepší, jako musím říct, protože jako je radost. Já tam chodím hlavně, protože se s těma klukama potkáváme v kabině. A pak si sedneme i po hokeji. Nádherný a jsem za to rád, že tam můžu chodit občas a teď samozřejmě to bude míň, ale těším se na každý hokej, vážím si to, že tam můžu chvíličku s nima strávit už jenom to hecování před tím hokejem a i po něm. Ta kabina chybí, no, protože to je nádhera, když tam člověk přijde. Musím si teda bacha, kdo jak je oblíknutý, protože jak si něco pomeň člověk, jo, už to dostává. Od té doby, co jste se stal trenérem reprezentace a byl jste třeba právě na hokeji, tak vnímal jste, že třeba se k vám chovali jinak ti hráči? No oni si ze mě dělají srandu pořád, protože já jsem tam jeden z nejhorších, takže pořád si ze mě dělají srandu a to mi nevadí. Já tam chodím proto, že se vypotím a je mi dobře v tomhle tom kolektivu. A to mi nevadí, když si ze mě někdo dá srandu. Tím, že jste teďka novým trenérem reprezentace, tak samozřejmě i ten tlak bude daleko větší. Tak mě zajímá, jak potom se od toho tlaku budete chtít odprostit. Co je to, co vám pomáhá zapomenout na zápasy? Nejvíc mi pomáhá sport a rodina. Samozřejmě, když se dostanu doma s rodinou, s dětma, s vnoučatama, ty to nevníma ještě, takže ty jsou v pohodě. A samozřejmě ten sport, když se člověk potí, tak je mu pak daleko líp po těle. Takže já se zase budu těšit na ten hokej. Zase tam budu se u těch kluků hokejově učit, jako je Ujfy. Budu se potit. No, vzmíte hokej a v létě vlastně golfíček, že je procházka. No, teď už času asi na golf nebude potom se nechat uložit. Hole za zimu jsou zazimovaný, takže asi je nevytáhnu. Teď asi nepočítám s tím, že bych moc hrát. Ale půjdu na tenis někdy nebo na padl a hlavně si půjdu ještě sklouznout i v létě na hokej. Pane trenére, my vám děkujeme za váš čas a držíme palce, abyste měl úspěšný vstup do nového angažmá a přejeme, ať se daří. Ať se daří. Taky, ať vás sleduje co nejvíc lidí a je pro mě obrovská čest, že jsem tady mohl být první. Děkuji.
Dalším hostem podcastu je kapitán české fotbalové reprezentace Tomáš Souček. Tomáši, i v roce 2024 tě vítáme v repre. Tak zdravím všechny, děkuji za přivítání a taky těším se do nového roku. Musíme se vrátit ještě ke včerejšímu zápasu, protože až do asi 96. minuty to vypadalo, že si připíšete první vítězství v novém roce. Nakonec se tak nestalo, tak co se tam vlastně stalo? Stalo se tam strašně moc věcí. Byl to zápas, nakonec zápas vůbec, protože byly tam dvě červený a penalta proti nám ve té minutě, takže jsme dostali ve té druhý gól, takže už jsme skoro šli ze zápasu s tím, že budeme mít tři body, zase se posuneme v tabulce a nakonec byl tam faul, nefaul na od našeho golmana a rozhodčí z toho udělal penaltu. Na to se právě ještě chci zeptat. Nastavovalo se 6 minut, ten vyrovnávací gól padnul ve 113. minutě. Zažil jsi někdy podobný konec utkání? Teď se na to nepamatuju, že by bylo něco takového podobného nastavení, jak se říká, no, 6 minut a nakonec toho je 13. A ještě, když jsme tu penaltu, která byla, tak je opravdu nešťastná, jenom rozhodčí si chtěl udržet svůj výrok za hřiště a nechtěl se podívat na VAR. Takže to nás všechny mrzí, protože sice se asi nevím, po víkendu dozvíme, že to penalta nebyla, ale body nám to už nevrátí. Vy máte v kalendářním roce 2024 odehraný zatím 4 zápasy, ty si nechyběl ani v jednom z nich, nicméně výsledkově to zatím není ono, tak co chybí West Hamu na to, aby navázal na ty výkony z předchozího roku nebo z konce předchozího roku? Potřebujeme být kvalitní v koncovce, protože i včera jsme mohli dát, dá se říct, o 3-4 góly víc, měli jsme hodně šancí a pak jsme dostali vlastně nakonec 2 góly, tak musíme být produktivní, což jsme v roce 2023 byli. Občas, když jsme byli horší tým, tak jsme zvládali vyhrávat a byli jsme vlastně jako jeden tým dopředu dozadu a to potřebujeme i v tajtom roce. Já se tě zeptám na tvého spoluhráče Kuduse, který v podstatě teďka momentálně není s týmem, protože je na africkém poháru. Jak se ti líbí jeho působení prozatím ve West Hamu, jestli splňuje to, co se od něho očekávalo? Kudus mě hodně překvapil. Je to asi vlastně nejlepší posila, co se týče v létě, co přišla. Přišel z Ajaxu, všichni čekali, jak se aklimatizuje. A trvalo mu to 2-3 týdny v tréninku, aby si zvykl na spoluhráče na tempo. A jinak do toho vstoupil mimo nařádně dobře. A doufám, že to bude pokračovat, protože i teď vidíme, že je na africkém poháru a chybí nám. Takže až se vrátí, všichni budeme rádi, protože tu formu, co měl, byla vynikající a my jsme na něj taky spolíhali. Formu si měl i ty a velkou. Připsal jsi z několik branek a vlastně atakuješ svoje maximum z nejlepší sezóny. Tak mě zajímá, jak zatím vidíš svoje výkony. Tak celkem 2023 jsem hodně spokojený, ať už je to vlastně, jak jsem řekl, ten pohár, ale ta nová sezóna je teďkon a jak po týmové stránce, tak i po té individuální jsem spokojený, protože pár gólů jsem dal, jejich, nebo dost důležitých, jak v nároďáku, tak ve West Hamu, což je super, ale chci být úspěšný i týmově, tak v Evropě pořád jsme, v lize jsme taky nahoře, takže zatím jsem rád, jenom doufám, že i v tom 2024 to bude pokračovat jako v tom minulém roce. Tvoje výkony určitě sleduje i nový reprezentační trenér a mimochodem náš dnešní host Ivan Hašek. On nám tady prozradil, že jedna z jeho prvních cest vedla právě za tebou, tak nás samozřejmě zajímá, kde jste byli, co jste si dali, co jste měli na sobě a jak to na tebe vůbec celkově působilo. Vyšlo to celkem dobře, že asi 3 dny potom, co trenéra zvolili, tak my jsme dostali 5 dní volno. Od West Hamu jsme nehráli zápasy a byl jsem zrovna v Praze, tak trenér mě hnedka pozval, že mě chtěl vidět, tak na setkání v hostivaři do kavárny, tak jsme si dali kafe a spíš jsme se bavili o tom, co bylo, co bude. A musím říct, že první setkání bylo hodně pozitivní, že já jsem trenéra neznal
Znal jsem ho spíš z médií nebo z toho, co dokázal. A jaký má nastavení, jaký má styl hry, nebo co chce po hráčích, tak na mě to na první dojem působilo velmi pozitivně. Nicméně, ty jsi v průběhu kvalifikace na Euro několikrát veřejně podpořil trenéra Šilhavého, tak jaké pocity v tobě s odstupem převládají, že po 5 letech zažiješ u reprezentace nový realizační tým? Tak jsem na to hrdý, že vlastně trenéra jsem podporoval, protože to pořád říkám, byl jsem kapitán a ať už by to byl trenér Šilhavý nebo nějaký hráč, jakýkoliv hráč z týmu, jakýkoliv důležitý člověk z realizačního týmu, tak všichni jsou pro mě důležitý a podpořil bych každýho, aby jsme byli, dokud tam jsme, tak ať jsme jako jeden tým. A 5 let bylo hodně úspěšných za mě, měli jsme tam skvělé věci, co jsme dokázali. A teď jdeme do nový éry, takže já doufám, že zase, že to bude nový impuls a věřím, že do toho hlavně vstoupíme nejlíp, jak můžeme. Když jste se potkali s trenérem, s Ivanem Haškem, tak bylo jedno třeba z témat, že budeš ty ten, který provedl vlastně národní tým celou kvalifikací, postoupil s ní, tak jestli budeš i ten kapitán, který při prvním zápase povede ten tým na mistrovství Evropy, nebo říkal ti, že by chtěl nějaké případné změny nebo něco podobného? Tak bavili jsme se tam, co bylo, co bude, a dal mi sám kredit, že to bylo docela složitý všechno a jak jsme to zvládli. Ale co se týče přímo kapitánské pásky, to jsme se nebavili, to je pořád na trenérovi, to se může měnit, dá se říct, ze zápasu na zápas, když se něco stane, takže já to nechal na trenérovi, já vlastně své chování nezměním, ať už budu kapitán nebo ne, budu se chovat pořád stejně v šatně a na kluky, ale sám trenér říkal, že to vlastně je rád, jak se kvalifikace zvládla, a že je tam plno vlastně kustodů, masérů, fyzio a nebo dalších kuchařů, který tým nechce změnit, že chce vidět vlastně na Euro, jak pracujou, že se to vykopalo a že se to chce nechat a pak uvidí, když to všechno bude fungovat, jestli si to nechá do další etapy na mistrovství světa nebo ne, takže za to jsem rád. Teďka ti bude vlastně 29 roků. Máš někde v hlavě nějakou hranici, jak dlouho by si chtěl reprezentovat národní tým, nebo je to třeba mistrovství Evropy a potom ještě kvalifikační cyklus na mistrovství světa, po případě mistrovství světa? Teď v hlavě vždycky jsem to měl, že důvod zápasu k zápasu, tak teď je hlavně Euro, na který se hrozně těším. A co v hlavě mám, tak je ještě mistrovství světa, protože já sám na něm nebyl, Česko na něm nebylo strašně dlouho. Je to už několik let a je obrovská šance se tam dostat, takže můj gól je vlastně teďkon Euro s reprezentací a potom mistrovství světa a po něm, co se stane, tak to se uvidí, to je zase 3 roky dopředu, takže nechci být v reprezentaci, když už na to nebudu mít, nebo budu mít nějaký, třeba nevím, když se bude bavit, jestli je důležitý můj tým, kde budu, nebo další věci, je to hrozně rozhodnutí najednou, ale teďkon v hlavě mám Euro a potenciální mistrovství světa, nebo ta kvalifikace. Zároveň si ve West Hamu 4. rokem nepřemýšlel si někdy, když by přišla nějaká opravdu jako dobrá nabídka z jiné ligy, buď italská, španělská, z nějakých opravdu top týmů, že by si to působiště změnil? Je pravda, že občas nad tím přemýšlím, že by se mi to i líbilo jít něco si vyzkoušet si třeba italskou ligu, německou ligu nebo tu španělskou, vlastně určitě tuto pětku, že by to bylo zajímavý, než být celý život v Anglii. I ta kultura může být jiná, nebo vlastně celá liga, všechno okolo, tak láká mě to.
ale na druhou stranu taky mě láká být třeba v jednom týmu několik let a být vlastně, když je to zrovna Premier League, velký tým v Premier League, tak být tady několik let, mít tady obrovskou vzpomínku a vrátit se klidně jenom po jednom týmu, co jsem byl v zahraničí, tak to je taky druhá věc, že bych se měl kam vracet a měl bych někde něco, co jsem dokázal velkýho. A máš třeba v plánu, až dejme tomu uzraje ten čas, vyzkoušet třeba arabský svět nebo americkou ligu, anebo bys si preferoval vrátit se třeba ještě na poslední rok do týmu, který tě vlastně vychoval a který tě vypustil do evropského fotbalu, jako je Slavie? Upřímně, už teďkom v létě jsem dostal nabídku přímo z té Arábie a já jsem ji hnedka dal pryč, že to není můj šálek kávy. Hodně lidí, s kterými jsem se bavil, mi říkal, že si mám naťukat na hlavu, proč, ale není to pro mě ani vlastně ta Amerika, ani ta Arábie, nebo co byla Čína, tak není to pro mě, jak jsme se bavili, jestli by bylo něco, tak ta Itálie, Německo a takovýhle země by mě lákaly, ale co se týče tady trošku jiného světa, tak to bych se třeba radši vrátil do České ligy, kde bych žil vlastně i s rodinou, s kamarádama, o to víc v Česku, a když by to byla vlastně v Slavii, kde jsem vychovaný, tak by to byl o to větší plus. Ty jsi hodně rodině založený, když jsi teďka jmenoval všechny ty nabídky, které jsi dostal, nebo nad kterýma jsi možná přemýšlel, je to čistě jenom tvoje rozhodnutí, nebo je to i rozhodnutí, který konzultuješ s manželkou, potažmo s celou rodinou? Tak všechno konzultuju i s ženou, jo, a přemýšlím o dětech, co by bylo, jak by to bylo. Dokážu si představit, že bych někde žil sám třeba celý rok a nevidět děti. Ale i zároveň, co se týče tady třeba tý saudský, tak je to samozřejmě, jedna strana je rodina, tam by to bylo hrozně složitý, ale druhá strana je i fotbal, protože hraju ho, nevím ještě jak dlouho, a chci si užívat ty nejlepší roky v top kvalitě, na který budu vzpomínat, a vlastně nechci jít někam, kde sice může být neuvěřitelný kontrakt, ale přijde podpořit 700 lidí na zápas nebo něco podobného. Takže já si tady užívám anglickou ligu, kterou jsem koukal jako malý kluk. A takže i to fotbalové rozhodnutí je hrozně velký na mý straně. V březnu bude první reprezentační sraz, zároveň bude vyhlášení nového fotbalisty roku 2023. Ty si loni skončil až v uvozovkách na čtvrtém místě. Jaký šance si dáváš letos? Tak na fotbalistu roku se každoročně těším, protože každý hráč tam může přinést sebou svoji partnerku, která vlastně s ním tráví celý rok na hřištích, tak teď se trošku můžeme boháknout a jít na takovou větší událost i s ženama, takže vždycky se na to těším. A co se týče umístění, tak v roce 2023, musím říct, individuálně jsem měl úspěšný rok, moc na to rád vzpomínám, ať už na evropský šampionát nebo individuální výkony, ale co se týče hodnocení ostatních, tak všechny kluky rád podporuji, vždycky koukám i na výsledky, jak dohrál, jestli někdo dal gol nebo kolik minut odehrál, tak za prvý abych to viděl, jak budem připravený na repre, nebo tak celkově, že jsem pořád velký Čecháček. A co se týče umístění, tak to se necháme překvapit. Ale ty už si tu anketu dvakrát vyhrál, tak mi neříkej, že ti neláká třeba mít hat-trick i v počtu vítězství v anketě fotbalista roku. Tak abych byl upřímný, tak určitě mě to láká, protože jsem to vyhrál dvakrát v covidu. A dvakrát, když jsem to vyhrál, tak jsem jenom posílal hlavsou nebo videosprávu, když jako poděkování všem. Takže když bych si to tam išel jednou přebrat, tak určitě by to bylo něco speciálního pro mě. Ale jak jsem říkal, necháme se překvapit, a jak to skončí jakkoliv, tak budu rád. A kdyby teda, dejme tomu,
teďka momentálně, koho ty by si pasoval jako mimo tebe, protože jsi jako na prvním místě jako za favorita. S tebou zároveň třeba. Kdo tak se ti líbí momentálně, kdo jak hraje a tak dále? Já, jak jsi říkal, ty emoce by byly jiný, když je to tam, než sám doma, ale když bych já volil, tak já jsem i sám volil, protože kdo má na 30 startů v repre, tak už volí a nedával jsem tam sebe, protože to nikdy nedávám a pro mě na prvním místě byl vlastně můj spoluhráč Cův, který hraje v anglické lize a vyhrál taky evropský pohár. A hraje tady skoro každý zápas, tak ten to mě vyhrál a pak se mi tam vlastně i líbilo, tam vlastně Krejčí ze Sparty, který měl super rok, líbil se mi, ať už řeknu plno hráčů, ať už řeknu Pavlenka, který chytal vlastně v Německu, je to Masopus, Holeš, Provod, takže plno hráčů, který měli skvělý roky. A doufám, že vlastně i v reprezentaci nám hrozně pomohli a doufám, že vlastně i v tom 24 bude plno hráčů, na který se můžeme koukat. Volil jsi nejenom ty, ale volil i Ujfy, tak mě zajímá, koho on dával na první místo. Přiznám se, že já jsem takový protekční těch mladých hráčů, takže dával jsem na první místo. A to si někde přečtete, ne? Takže Suk to nebyl. Ne, Suka jsem nedával na první místo, protože samozřejmě jeho náskok je obrovský a je potřeba, aby to bylo kompetitivní. Takže já jsem za mě osobně, protože jsem obránce, tak jsem dával Hranáče z Plzně na první místo, protože měl fantastický rok. Hraje stopera a na to, jak je mladý, tak si myslím, že začal velice dobře v Pardubicích pod trenérem Radkem Kováčem a pokračuje opravdu jako velice dobře v Plzni. Takže já jsem na první místo dával jeho. Tak my ti přejeme... Ale jsi v první pětce. děkuju. My ti samozřejmě přejeme hodně štěstí do nového roku a zbytku sezony. Děkujeme, že jsi na nás udělal čas a přejeme ti, ať se daří a ať nejenom první reprezentační start, ale třeba i ta anketa dopadne tak, jak si přeješ. Přesně. Ať se vede a pozdravuj Cufa. Díky moc, budu a mějte se taky hezky. Ahoj. Vám všem ostatním zatím děkujeme za pozornost a těšíme se na vás v další epizodě.